základní školy Moravský Beroun, to je ta dobrá díla a zpěvačka, která by teď právě měla přijít sem za námi, má pro vás připravenou krásnou skladbu a hned jak dostane mikrofon, tak vás určitě pozdraví a prozradí vám, co to bude zpívat. Dobrý večer, jak rozpívat písničku od Christiny Aguilery Heard.